Já vás zdravím u dalšího partu. Myslím, že jo, u třetího partu. U třetího partu, jelikož fakt jsem, jak jsem říkal v minulém díle, Bendikem mi tady to neschvaluje natáčet další. A já jsem stejně docela i rád, že nemusím mít za play odpočet času, protože jako by mě to nebavilo se furt koukat jako na stopky. A tak hlavně to bude, já prostě budu natáčet Bendikem do té doby, než budu mít povolený teda na 15 minut takhle, pardon. Teď jsem se jen musel trochu napít, za což se omlouvám, a pro ty, kteří hrajete na serveru netfire.cz, tak se budu hlásit do náboru protektorů, nových protektorů. A chtěl bych to teda vyzkoušet, no. Já si myslím, že s tohle mašinekem kavalérii můžeme začít útočit. Já se vás postavím sem. Ano, lodičky si musíme ještě upgradeovat. Těch upgradeů tady. Já tady to vidím tak na 4 party, že budu mě ještě mít. Nebo že to ještě jako, no. Že to bude mít hodně partů. Že já se to všechno, asi ty vlajky přesunu jako někam sem. Všechny. Protože se to jako docela občas i hodí. Můžem se teď už jdem na poslední věk, myslím, že ne. Ne, předposlední věk, ano. Ano, tady už po nás, na nás jdou. Jelikož, ale my máme děla. My máme dělo střelectvo. Ne, jako vy. Pouze utočíme pěšo. Pěšmo. A to měli víc peněz jak já, chlapi. To vám říkám. Jenže my si necháme nárůst větší armádičku. Větší armádu zkázy. No, tady to si ještě vezmem. Říkejte, že tady to je můj poslední upgrade, vojáku. Tank jako v pohodě můžu mít tanky, jo, ale že bych mohl kulomety a takovýhle věci, tak to ne. Hele, já vlastně budu už potřebovat i ropu. Tak to je zas moc sdělníku na ropu. Protože já stejně tady v sebe mám jen jedno ložisko. Ropná stanice, tu ti dám sem. Ano, naše jednotky stále válčí. Pozor, bitem fronta. Jaký? Někteří jdete sem bojovat. No, někteří polovina armády. Pozor, útočej, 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 už útočej. A dobrý, můžem kulomety. Ano, máme další město, jen česi pro nás. O, pečem, ne na to. Útok do nich. Takový tanky, když oproti ním. Lol. Ale nebe se nehřeklo, já už mám i kulomaty, chlapi.
teď už můžu poslat hochy ke mně, k mýmu panství novýmu. To mě baví nabývat. Tak baví, chlapi, to vám tak řeknu. Teď tak řeknu, že mě to tak rozbaví. Zničím hlavně kasárny. Tak to ne, chlapi. Já bych to věděl teď, že tady to už je asi finální part, protože teď už je docela drtím. Tak poslední part a... Já doufám, že se vám teda video líbilo. Jako ještě, co se týče vlogu, vlogu asi dělat málo kdy budu, protože jako je mi teprve 14 let a myslím, že nikdo nechce vidět, jak vypadám jako 14 letý. Nebo snad jo? Nebo, hele, králík, králík, ano, musíme najít jejich... To poslední jejich městečko. Ne, zničit knihovnu jim musím. Ne, ta knihovna je teďka moje. Tak tady ještě někde musím mít. No, jo, ty lodi. Ty lodenice. Tady to jim zničíme. Tady tu lodenici jim taky zničíme. Tež. Přivoláme další vojáky a tím jdou pomoct. Tady. Jsem snad jediný let's player, který se přiznává k tomu, kolik mu ve skutečnosti je. Normálně bych vám, nebo normálně by vám nějaký ty lidi říkali, no mě třeba jako mě 18 let, jo, takže vlog v klidě udělám, ale já se přiznávám, mě je opravdu 14 let. Já jsem trochu unavený, protože tenhle let's play natáčím, nebo tyhle let's play natáčím, tak od 8 jsem natáčel se jen tak videa, který jsem stejně potom nedal ani na YouTube nedám, protože dejme tomu, že jsem prostě, no, prostě Fraps mi ty videa totálně zpomalil, takže zvuk byl hrozně moc, jako hrozně před videem. Takže já jsem třeba řekl ahoj, a teprve jako ahoj a takovýhle věci, a potom až teprve naběh obraz. Nebo obraz byl hned ze začátku úplně, ze začátku to bylo všechno stejný. Ale potom, jako jak jsem začal dále hrát, tak to nešlo. Takže budu natáčet zatím s tím Bandicamem. Minecraft natáčen možná budu, možná ne, fakt ten příležitost mě ukážka nějakých modů. Tady mají posledních pár věstiček. Posledních pár, no, hodně málo. Kámo, to nesihnu mít ani vojáky s rotočákama. No, stihnu. Je upgrade tanku, všeho možného. Pyromani. Hej, vy tady musíte zastavit, vy máte jet sem. Attack of tower. Tavern. Ne, tavern je vlastně hospoda. Na hospodu asi nebudeme. Nebudou vojáci útočit. Totální destrukce. Za tři... Ne, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.